Ahojte, já jsem Jožo Groužok a vítám vás u dalšího videa. Takže v dnešním videu budeme dělat nějaký blbosti na zahradě. Tohle až se bude nějaká nová série. A na konci možná budeme skákat na trampolíně jako nějaké rebelové. A my jsme lepší než mačka dětí, co bude nás nikdo nemá. Takže u tohle videa bych prosím vás prosil 2000 lajků. A jestli to nedáte, tak vás zabije babička Granny ve 3 hodiny ráno a už se ani nezbudíte. Všichni víme, že Mon je velký LRL, ale i jeho máčka je velká a špatná. Proto ji neodebírejte a nesledujte. Raději dejte odběr a zvonek Jožíkovi a jestli bude mít kanál i jeho pes Rožok, tak mu taky hej. My jsme Jožovi slepice Kohout, psi Jožo je náš božo. Takže tohle tady můj Rožok a jestli byste chtěli, tak tady pro něj udělám taky kanál. A bohužel je to ženská, ale já jsem jí dal jméno Rožok, takže to je. Náš Rožok se tady hraje pěkně tady s těmahle blbůstkama, které jsme koupili. A tentokrát si s nima nehraje, protože nemá ráda ty, co tady dávají dislikey, tak proto skočila tady na Lejnmovi po mobilu a to jsem teď. Prosku! Doufám, že se vám líbil distrack na Davida a děkuji za 28 prodaných mých figurek! Nebojte, neumřel jsem. Takže nalijeme, jdeme teda natočit tu trampolínu. Hej, nalijeme, co děláš? Smíš? Vážil. Pojďme. Jdeme na trampolíně teda. A ten teďka, teď budeme dělat blbosti na trampolíně teda, až odejdou tady holky. Ne, odejdem. Tak to jsem. Salto jde. Takže, můžem? Takže, říká si, podívejte, jak se tím to učil rok. Hodně, to je moje hlava, a ono tak bolí. Takže další video, když tak, bude Robloxový a to bude, protože nejlepší, protože já Roblox budu hrát poprvé, takže to bude nejlepší a nahypujte to tam. A když tam neuvidím u toho dalšího videa 5000 lajků, tak vám zase přijde babička Granny hned, co se zbudíte v Minecraftu a pak nebudete moc hrát to a pak vás ta babička Granny banne na všechny účty na milion let, takže mi tam hned dejte like i na tohle video a doufám, že se tam dali aj zvoneček, jinak se doslova to radši nebudu říkat, prostě budete mrtví. A napište mi do komentářů, když tak, co byste chtěli příště za video. Jo, a chystám distrack na tady. To je můj nový song. A když tak, jestli chcete song, tak když tak ho pak udělám, napište do komentářů a teďka vám ukážu, ty dobrý, skvělej kotoun, který umím. Teď. A tohle teda moje auto a na tohle nikdy nebudeš mít mu, nebudeš seš LLLLL, tam je to auto. A tady tohle je moje super jojo a podívejte můj triček, co s ním umím. Ne, on se mi trapal, já budu trapnej na YouTube. To už seš, Jožo, to už seš. Hej, co děláš? Já doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa čau.